bych chtěl zdůraznit, že integrace menšin, ať už na lokální nebo celostátní úrovni, že ji považuji za jednu z poměrně zásadních výzev, společenských výzev současné doby, a pokud toto nezvládneme, tak budeme čelit poměrně zásadním problémům v budoucnosti. Myslím si, že už dnes je možné smysluplně provádět různé integrační projekty za současného stavu legislativy. Přesto si myslím, že ta situace úplně ideální není, a proto bych v úvodu rád představil některé legislativní záměry nové vlády, které jsme zahrnuli ať už do našeho programového prohlášení nebo do legislativního plánu vlády. Myslím si, že k tomu, aby bylo možné dobře provádět integrační kroky, tak je potřeba schválit zejména zákon o sociálním bydlení a jako určitý první záchranný krok novelizovat zákon o pomoci v hmotné nouzi, tak abychom předešli zneužívání systému, zejména se často zmiňuje zneužívání ze strany provozovatelů ubytoven. Další součást našeho plánu je přijetí zákona o sociálním začleňování a také zákona o sociálním bydlení. Zdůraznil bych ještě další kroky, a to je změna zákonů, které by měly posílit ochranu proti diskriminaci, ať už tím, že bychom uzákonili možnost veřejného ochránce práv podávat antidiskriminační žalobu, tak tuto možnost i pro neziskové organizace, které se zabývají ochranou před diskriminací. Nicméně, přestože tady tyto legislativní nedostatky jsou, tak si myslím, že už za současné situace je možná řada integračních opatření, že jsou proveditelná a taky na řadě míst už realizovaná. Jako příklady mohou sloužit Obrnické centrum sociálních služeb, které poskytuje zázemí čtyřem službám, či obdobné projekty na rozvoj sociálních služeb v Kutné Hoře, Bruntálu, Trmicích, Havířově a Bílině. Sociální podnikání i bez dostatečné legislativní podpory se rozvíjí například v Bruntále. Sociální firmu se podařilo úspěšně založit v Kutné Hoře a Jirkově. Bytovou koncepci či systém prostupného bydlení se podařilo přijmout a z Nehoře a Jirkově. Rozvoj inkluzivního vzdělávání například v Jáchymově a Kutné Hoře. Systémy prostupného zaměstnávání se uplatnily opět v Bruntálu a Jirkově. Poradenství v oblasti zaměstnanosti dobře funguje v Obrnicích. Chtěl bych říct, že velký díl odpovědnosti za jejich realizaci leží především na starostech. Řada z vás je tady dnes přítomná. A samozřejmě především práce v místě, ve městech a v obcích je dokladem toho, že řada z vás si velmi dobře uvědomuje naléhavost situace. Právě o odpovědných starostech a komunálních politicích hledajících nejefektivnější způsoby integrace je, či by mělo být dnešní setkání. Já bych chtěl říct, že i na základě zkušenosti z minulých týdnů, kdy jsem navštívil některé obce a města, kde jsou takzvaně sociálně vyloučené lokality a kde tento problém je naléhavý, tak jsem si uvědomil, jak znatelně je vidět na místě dobrá vůle komunálních politiků situaci řešit. Protože ve dvou vedlejších obcích může být naprosto jiná situace. Ve dvou obcích, kde je podobný problém, tam, kde je alespoň malá vůle, tak je vidět, že se začíná dařit pomalými kroky situaci zlepšovat. Hned vedle můžete vidět naprostý opak. Myslím si, že také není náhodou, že řada dnešních českých účastníků tohoto semináře spolupracuje nebo spolupracovala s agenturou pro sociální začleňování, a i na těch místech, kde jsem byl, bylo vidět, že to může fungovat velmi dobře. Agentura je pro mě také důležitým prostředníkem, který mi umožňuje získat bezprostřední informace o konkrétní praxi na jednotlivých místech. A samozřejmě ještě důležitější role agentury je tyto
příklady dobré praxe přenášet a vlastně sdělovat, komunikovat se zástupci obcí a měst, tak aby ty dobře fungující koncepty se daly uplatnit i na jiných místech. Může být tedy motorem změn na místní úrovni a měla by tuto roli plnit, ale úspěch a výsledky samozřejmě vždy stojí a padají na partnerech v konkrétních městech. Tedy opět jsem zpátky u té dobré vůle, která je v místě nezbytná pro to, aby vůbec smysluplně se problém integrace menšin dal řešit. Většina z vás metody práce integrace menšin, na integraci menšin velice dobře zná. Některé méně známé a dobře se rozvíjející iniciativy by vám měly být za chvilku představeny. Tedy bych vás chtěl vyzvat, abychom všichni zůstali v kontaktu a sdíleli příklady dobré praxe, abychom spolupracovali při integraci Romů a chudých lidí do společnosti, protože je to doopravdy základní předpoklad, abychom společně tohoto úspěchu dosáhli. Komunikace a prezentování dobrých výsledků je často tou nejjednodušší a nejlevnější metodou, jak přispět k řešení problému. Je to ale bohužel často odkládaný způsob komunikace a dokonce bych řekl, že často i velmi nepopulární a řada komunálních politiků, ale nejenom komunálních, se této komunikace bojí. Obávám se, že teď v tom volebním roce před komunálními volbami uvidíme často bohužel i příklady zcela opačné praxe. Za sebe bych chtěl slíbit, že se pokusím podporovat další rozvoj dobrých praxí, vytvářet podpůrný legislativní rámec, řadu příkladů legislativních záměrů této vlády jsem tady uvedl a zároveň bych chtěl nekompromisně vystupovat proti jakékoliv paušalizaci, kolektivním odsudkům a segregačním postupům, které pouze odkládají nebo přesouvají problém k sousedům do jiné praxe nebo ještě mnohem hůře odkládají a přesouvají problém na další generace. Já bych chtěl popřát, aby tento seminář měl velmi dobré výsledky, aby vám všem pomohl ve vaší práci v místech při integraci menšin. Děkuji.